proto testujeme zimní pneumatiky. Mají na to asi 200 km, tak jsem na ně opravdu zvědavý. Vidíme, jak to půjde na brzdy. Musíme to taky očuchat, ten první okruh. Už jsme to hnedka neskončili v něčem. Hezky to bude, krásně to klouže. To jsou krásně klouzavý ty pneumatiky. Necháme to vypustit ven. Ty zatáčky si to pěkně vyhrabává. No. Abych pravdu řekl, zimní pneumatiky, 4 stupně, mokro, to zrovna není optimální teda počasí. Na zimní gumy, myslím si, že tady ty mistři, co nám vykládají, že máme jezdit na zimákách i kolem 10 stupňů, chtěl bych je tu vidět. Ano, hezky neskluzu, to je ono, gumy nám vůbec nedržejí, krásně kloužou. No, připadám si, jako kdyby tady bylo náledí. Našu tady zatáč. Jo. Opravdu ty gumy moc nedrží teda, to je pravda. Ale mají určitý kontrolu, ještě mají nějaký grip, takže se to dá. Teďka úplně vyplavali ven. No. Šupení do toho, tak pod brzdy. Musíme se držet, ale jak se to nedá. Jo, je to tady veselý. Naháním vždycky do skluzu. To už je moc. Jsme přehnali. Je vidět, že ty pneumatiky nepodržejí. Musíme si teďka dávat pozor, protože jsme od bláta. Tak, tady už jsme se jednou potkali, tak to nebudeme dělat sadeky. Jenom lehkej skluz, žádný velký dováděk. To je ono. Solidně to hrabe a klouže teda. Teď to šlo úplně krásně do skluzu bokem do zatáčky, ještě pod brzdama, to bylo pěkný. Tak. Co?
druhou stranu. Tam, no. A jo. Tady to vypadá, že někdo... Stalo hodiny. Ale byly hodiny, to bylo skoro hodiny. Možná se začínají zahřívat, protože jo, na té mokré namrzlé cestě už tam začínají pískat, takže teď by mohli mít tu správnou teplotu a správný grip. Čumím na vlajku. Tam nikdo není, šel někdo na pivo z budky, alebo vědou špatně hodiny v autě, ale nevadí. Další kolo. Co, kluci přijeli na závody, ne? Dáme si pauzu a kafe.